Město Cheb zavede nová pravidla provozu městské hromadné dopravy. MHD byla po rozhodnutí bývalé radnice od loňského září pro občany města zdarma. Nyní bude jízdné propláceno jen studentům do 26 let a seniorům nad 65 let. Je to především z toho důvodu, že očekávaný nárůst cestujících, kteří by volili místo jízdy autem autobus, nenastal. Stávající kupony platí do února roku 2019. Od srpna letošního roku byl zaveden pilotní program tzv. MHD zdarma, kde byla vlastně propláceno jak 90-denní kupony dospělým žákům a studentům, tak vlastně roční kupony důchodcům nad 65 let. My jsme se rozhodli, že ten systém upravíme, protože dle našeho názoru člověk, který si solidně vydělává, je dospělý a pracující, tak není zapotřebí, aby mu město proplácelo časovou jízdenku. Proto vlastně nadále budeme pokračovat v proplácení u těch citlivých sociálních skupin, co znamená u těch seniorů na 65 let, u dětí a studentů do 26 let, ale u dospělých vlastně to proplácení už nadále zrušíme. Takže vlastně je to proplácení, kdy si lidé až do konce listopadu měli možnost nabít 90-denní kupon s platností až do konce února, tím to vlastně skončí. Město Cheb za provoz městské hromadné dopravy ročně uvolňuje 15 milionů korun. Za proplacené jízdné pak utratí přibližně milion korun. Novinky čekají i na starší chebské občany, kteří využívají zvýhodněnou službu Senior Taxi. Zájem o tuto službu mezi občany je. Podle informací nebo statistických informací máme teda v současné době 238 zájemců o tuto službu. Celkově výši nebo město na tuto službu platí něco málo přes 100 000 korun a do budoucna nebo respektive v ten následující rok, tak jsme se rozhodli, že ponecháme tuto službu ve stejném režimu, to znamená v tom pilotním režimu, prodloužíme pilotní režim. A s tím, že teda ještě rozšíříme o některé lokality, tak aby občani v podstatě i z těch okolních míst, jako je Podhrad, Švédský vrch, mohli tuto službu využívat. Senior taxi přijede za klientem na zavolání. Není tak nutné se objednávat dopředu. Za jednu jízdu senior zaplatí 20 korun, město doplácí korun 10. Služba odbaví desítky klientů denně.